Chceš barvo slepej nebo co, no prdele? Trošku mu chýbalo pár metrov. Asi 65 metrov mu chýbalo. Borci, hele, boši, ale už je tady moc randa, vole, fakt. Dobrý den, jsem Komárek Petr, mám funkci tady vedoucího, trenéra a to je tak vše, no, zatím. Já zdravím všechny diváky jiné ligy, já se jmenuji Vlastimil Gobečný a jsem předseda fotbalového klubu v Ořechově. Tak teda, dobrý den, jiná liga v Česku, alebo radšej sa hneď na úvod opravím, na Morave. Tak co to bude, pánové? Nacházíme se v Dolních Kounicích, čeká na zápas derby. Kounice Ořechov. Zápas nás čeká těžký, protože Ořechov je kvalitní mančaft. Určitě přes zimu potrénovali, dá se říct, víc jak my, ale bude to těžký, budeme rád za každý bod. Máme tým mladý, máme tým z vlastních odchovanců, nebo sázíme na svoje hráče z velké části, takže věřím, že se prosadí ořechovská krev. No, sami sme zvedaví, koho krv sa dnes presadí viac. Hráči Dolních Kounic majú aj silnú motiváciu. Tady mají inspiráciu. To ste doniesli domácemu týmu? Áno. Čo to je? Meruňka? Ukážte to. Meruňka 21. To je vaša vlastná výroba? Áno. A ak prehrajú, tak čo? Tak budou pěšky domů. Budou emoce a bude výhra, doufám. Jako Kounická. A čo dostanú chlapci za odmenu, ak vyhrajú? Tak šampu samozrejme, že jo? Pitný režim máme vybavený. Poďme sa pozrieť na českú kuchyňu. Jaká špecialita tu v Kounicích? Je špecialita na celé Jižní Moravě. Ach, takto. Trampská cigára, ale každé podle zápasa. Trampská cigára. Tady na to máme pěknou čmaju. Budou aj emocie dneska, keď je to derby? Já si myslím, že určitě jo, nějaký problém tady nastane, ale ten se vždycky vyřeší. Je tady hlavní pořadatel a tento všechno tady udělá fik-fik a je to hotovo. Fik-fik, je to hotovo. Odpískajme prvý polčas zápasu Dolní Kounice Ořechov. Začneme hneď zostra. Druhá minúta zápasu a prvý gól v domácej sieti. Jeho autorom je Jenda Kozel, o ktorom dnes ešte budeme počuť. Tak, ako sme v úvode počuli, emócie nechýbali. Za tento zákrok si domáci vyslúžil prvú žltú kartu zápasu. Domáci boli smerom dopredu bez zubí a nejak takto podobne vyzerali ich útoky. Presným opakom však bol tým Ořechova, ktorý oduševnene bojoval a úspešne zakončoval. Už v 8. minúte zvyšujú skóre na 0-2. A strelec? Opäť Jenda Kozel. Domáce Kounice mali veľký problém dostať sa cez polovicu ihriska a keď už sa aj dostali, dlho sa tam neohriali. Hostia boli aj naďalej nebezpeční. No, ale aj majster Tesár sa občas utne. Tu sa dostávame k veľmi zaujímavej situácii v zápase, kedy si dovolíme použiť náš VAR systém. Bola, že? Ale to hosťom nemusí vôbec vadiť, pretože sa domáca 14-ka aj tak postarala o penaltu. Trošku mu chýbalo pár metrov. Asi 65 metrov mu chýbalo. Domáci mali tiež výhodu štandardnej situácie. A ako to dopadlo? Kounice Ořechov 0-3. Čo zaslúžia si tú Merunkovicu dneska? No asi moc dneska chutiť nebude teda. Asi moc veľa chutiť nebude. A čo hovoríte na ten futbal? Bída. O domácích bída. Oni si myslí, že nahrává bílému a přitom nahrává červenému. Jo, donesli jedno. Tak tady máš. Dík.
Je to první zápas, je to takové derby tady, tak ono si to... Pepo pivo má, tak my poďme späť na ihrisko, kde hostia nebúrali len sebavedomie domácich, ale aj ploty. Prvý polčas ukončíme jednou z mnohých striel na domácu bránu a poďme si oddychnúť. Borci, poslouchejte. První poločas vedeme 3-0. Mohlo to být ještě víc, ale nepolevujeme. Kluci, prosím vás, nepolevujte. Vůbec, zodpovědně, nedostaňme gól. Hrajme na to, nechci, aby jsme hráli z Andiora, ale prostě to, co hrajeme. Perfektní vyzobávání míčů, že jste postaveni tam, kde máte. Jak je delší přihrávka, jdeme na ně. Jo? Borci, hele, Hoši, ale už je tady moc sranda, vole, fakt, bez prdeza. Ať je Hoši, ať to není 3-2 a necepem se jak Šuriní, vole, no? Povedzte, aký futbal dnes? No vůbec nic moc. Nic moc, protože domácí se nějak stahli do desenvivy a nic jako, nic se moc nehrají. No, hrají, ale bylo by to lepší, no. Když nějaký vývu tři hráči, takže ono je to špatný. No je to špatný, je to špatný. Čo je najväčšia chyba? Kde je problém? Ano, chybeniaci hráči a zkrátka první zápas, nervózní, dostali blbou branku, a ktorá darovaná vyloženie soupeři a nervičky a tak to je. No. Mužu, to je hezky. Páni, aký futbal dnes? Dobré je futbal. Takže vy ste fanúšikom Ořechova? Jasný, jasný. Dobre hrajú. Koľko ešte padne dnes gólov? Dva dají, akorát. Tak mali ale asi dobrú prípravu, keď tak dobre hrajú. Výbornú prípravu mali. Výborno, až moc, hodně vítlo, každý den na hřišti skoro. Tak to je lepší příprava jako vo vyšších ligách. Co hovoríte vy na dnešní futbal? Krásný. Čekali jsme, že bude něco horšího, první zápas a mile nás překvapili. Je to zhrali na ručník, no ale já fandím těm slabším Vykovnicím. Co mám říct na to? No je to, oni se polepší určitě, oni zaberou při trénu, začnou trénovat lepší víc a pak to půjde. No. A no, míň toho piva budou bumbat a kouřit a on to půjde, no. Druhý polčas nepriniesol veľké zmeny a od začiatku bolo jasné, kto bude diktovať tempo hry. Domáci sa zo všetkých síl snažili vrátiť do zápasu aj za cenu použitia zákernejších taktík. Hostia sa však nenechali zastrašiť. A pozrime sa. Tu niekto pozerá akčné filmy s Van Damom. Bacha na hlavu, kamo. A ako by to bolo, keby sme v inej lige nezažili aj takéto pekné ľufťáčiky. Nie všetci fanúšikovia domácich boli spokojní s výkonom svojich hráčov. Chceš barvo slepé, nebo čo do prdele? Našťastie tu však bolo tvrdé jadro, ktoré aj tak koniec koncov nepomohlo. V 53. minúte dokončuje svoj hat-trick Jenda Kozel a zvyšuje na 0-4. Hosťom to však stále nestačilo a vyvíjali tlak aj naďalej. Pozrime sa, konečne sme na druhej strane. Á, tak nič. Späť do klasického módu. Tejto nechybalo veľa. A ani tejto. Zápas ukončíme posledným výstrelom hostí a rozhodca odpískava zápas Dolní Kounice Ořechov 0-4. Spokojený, vydařilo se. Padalo to, ne mně, ale klukům, takže 3 body, důležitý. Idete oslavovat? Samozřejmě. Ako to vyzerá u vás také oslavy v Ořechove? Tak do 12, do 1, do rána, slivovička průjdem. Taková klasika. Byli lepší, mají ambice na postup, přehráli nás úplně ve všem. První gol, první minuta, to potom těžko se hrálo už.
Možná můžeme být rádi, že jsme nedostali víc, protože měli tam další vyložené šance. My jsme neměli prakticky celý zápas jedinou střelu na branku. Jako vedoucí a dačo pověte dnes ještě hráčům k tomu zápasu, k tomu výkonu? Já nejsem trenér, já jsem tady jako předseda, takže já trenérům do toho nemluvím. Ať si trenér dělá, co chce, jo, ale ať to dělá dobře, hlavně. Jo.